Milí badmintonoví příznivci, po horkém a sluncem zalitém létě vás opět vítám při sledování vašeho oblíbeného badmintonového magazínu Péřák. Nejprve se s reportáží podíváme na republikový turnaj dospělých o benátecký pohár, dále jsme s kamerou zavítili na přípravu benáteckého extraligového týmu a na závěr budeme soutěžit. Ve dnech 4. a 6. září se v benátecké Nibe aréně konal letošní první republikový turnaj dospělých nejvyšší kategorie Grand Prix A, benátecký pohár. Tento tradiční turnaj, který je hrán jako memorial Petra Martince staršího, zakladatele benáteckého badmintonu, slavil letos 20. jubileum. Do Benátek se sjela takřka celá česká badmintonová špička a ve startovním poli, které čítalo 9 desítek hráčů, nechyběli ani badmintonisté ze Slovenska. Pořadatelé pro hráče připravili několik novinek, včetně rekordní dotace 35 000 korun, které si rozdělili hráči na prvních třech místech jednotlivých disciplín. A jak samotný turnaj dopadl? Ve dvouhře mužů se ve finále utkali první nasazený Adam Mendrek z Brna a benátecký badmintonista Lukáš Zevl. V nejnapínavějším finálovém utkání, které se hrálo téměř hodinu, zvítězil brněnský badmintonista po setech 17-21, 21-19 a 22-20 a tím získal turnajové prvenství. Kuriozitou může být, že první ročník tohoto turnaje v roce 1996 vyhrál jeho otec Tomáš. Adame, premiérové vítězství na benáteckém poháru, jak by se zhodnotil ten turnaj? Tak turnaj bych zhodnotil velice kladně, jelikož je to jubilní ročník a přijel jsem sem pro vítězství, což jsem chtěl zopakovat, jak po 20 letech se to povedlo taťkovi. Takže se nám to povedlo a jsem teďka doslova šťastný. Ten finálový zápas proti Lukášovi Zelovi byl hodně napínavý, hodně dlouhý, hodně vyrovnaný. Jak bys to zhodnotil? Já jsem věděl, že s Lukášem jsme už hráli jednou, to jsem prohrál taky na 500 vlastně v Polsku před rokem a Lukáš jeho hrou stále trénuje v Dánsku, má tu vyhranost a věděl, že to nebude nic jednoduchého. Snažil jsem se přetavit svoji přípravu letní v Indonésii, co jsem měl a myslím si, že v těch rozhodujících okamžicích se to povedlo. Ve dvouhře žen zvítězila nejvýše nasazená hráčka Kateřina Tomalová z Klimkovic, která ve finále porazila Magdalenu Lajdovou z Astry Praha hladce po setech 21-12, 21-11. Stínem této disciplíny bylo těžké zranění českokrumlovské Hany Milisové, která byla nucena semifinálový zápas proti Lajdové skrečovat. Hance přejeme brzké uzdravení a návrat na badmintonové kurty. Katko, v Benátkách premiérové vítězství na benáteckém poháru, jak bys ten turnaj zhodnotila? Já jsem s turnajem spokojená, vždycky to může být ještě o trochu lepší, ale ve dvouhře jsem neztratila ani jeden set a finále bylo taky hladké, takže já jsem spokojená. Jak jsi říkala, neztratila jsi ani jeden set, přesto který zápas byl pro tebe asi tak jakoby klíčový, možná nejtěžší? Trochu obavy jsem měla ze semifinále proti Monice Světničkové, protože mě umí docela potrápit, ale naštěstí jsem to zvládla, takže to bylo v pohodě. A otázka na závěr, dorazíš příští rok do Benátek? Já si myslím, že určitě jo. Čtyřhra mužů se stala kořistí dvojice Ondřej Král ze Židlochovic a Ivo Stoklas, Meteor Praha. Jenž ve finálovém zápase přehrála překvapení turné 16-leté Ondřeje Krále z Mostu a Matěje Hubáčka z Meteoru Praha po setech 21-10 a 21-19. I tato disciplína byla poznamenána zraněním, když mistři České republiky Kohoutek se Světničkou byli vzhledem ke zranění Kohoutka nuceni skrečovat semifinále. Měli jsme trošku pomalejší rozjezd, ale nakonec se to povedlo a dneska už to bylo dobrý. Který těch zápasů byl asi tak klíčový a rozhodující? No, určitě podle mě včera ten první zápas, kdy prostě se člověk musí dostat do toho turné a zase jsme se trošku trápili, naštěstí jsme to zvládli a dneska už to bylo v pohodě. Ve finále jste byli proti mladým nadějím, to bylo trošku překvapení si myslím, přesto jak na vás působili kluci? Kluci překvapili. Příjemně, hráli velmi dobře. První set ještě bylo vidět, že ta taktika není taková u nich, ale druhý už se chytli a měli jsme co dělat, aby jsme to vybojovali. Ve čtyřhře žen zvítězila dvojice Lucie a Petra Pilařová z Ústí nad Labem, jež se staly vítězkami ve finále bez boje, vzhledem ke zranění Hany Milisové. Pro ústeckou dvojici to byl již třetí triumf na tomto turnaji, což je úctyhodná bilance. Tady ta hala nám prostě vyhovuje. Je vidět, že benátecký turnaj je pro vás úspěšný. Jak se vám hrál celý ten turnaj? No, v singlu se mi teda moc nedařilo, ale pak jsme to v deblu zvládli a jsme rádi, že jsme vyhráli. Sice to finále bylo takový prostě nešťastný. No, chtěli jsme si zahrát ten zápas. Těšili jsme se na něj. Zápas ve čtvrtfinále asi byl klíčový proti dvojici Šikalová-Lajdová. Jak byste ho ohodnotili?
No, bylo to pro nás opravdu těžký. My jsme teda moc si ani nevěřili. Z začátku na nás hodně tlačili a pak jsme se chytili. A na konci jsme teda měli štěstí v té koncovce ve třetím setu. Ve smíšené čtyřhře si prvenství odnesl pár Jaromír Janáček z Českého Krumlova a Kateřina Tomalová z Klimkovic. Jenž ve finále porazili pár Ivo Stoklas z Meteoru Praha a Denisa Šikalová z Benátek nad Jizerou po setech 21-18 a 21-18. Katko, k vítězství ve dvouhře si přidala vítězství ve smíšené čtyřhře. Jak bys to zhodnotila? Ve dvouhře to bylo přece jenom něco jednoznačnější než v mixu, ale jsem za ten mix hrozně ráda, protože jsem vlastně poprvé vyhrála Ačko dospělých v mixu. Míro, měli jste ambice vyhrát celý ten turnaj? Já myslím, že jo, že šance tam byla, tak jsme ji vzali a vyhráli. Který ten zápas v té smíšené čtyře byl asi tak nejtěžší? Nejtěžší si myslím, že bylo to finále, protože jsme se museli soustředit hlavně na to, aby jsme rychlostně víc přehrávali a s tím jsme se ještě nepotkali tady na turnaji. Toto vítězství rozhodlo i o tom, že cenu pro nejúspěšnější hráčku turnaje, věnovanou ředitelem turnaje Petrem Martincem, si odnesla Kateřina Tomalová, která zvítězila ve dvouhře a ve smíšené čtyřhře. Kromě ní byla oceněna i nejmladší hráčka turnaje, 15-letá Tereza Švábíková z Klimkovic a 15-letý Christian Samin z Benátek nad Jizerou. Katko, jsi nejúspěšnější hráčkou turnaje s dvouma vítězstvíma, tak jak odjíždíš spokojená z Benátek? Já jsem spokojená moc, ještě trochu škoda, že mi utekla čtyřhra, bylo by to ještě zase o něco lepší, tak třeba příští rok. Kdybych měl zhodnotit jubilejní 20. ročník turnaje Benátecký pohár, tak po sportovní stránce myslím, že můžeme být maximálně spokojeni. Do Benátek si jako již tradičně našla cestu celá česká badmintonová špička a v startovním poli, které čítalo zhruba 9 desítek badmintonistů, byli hráči ze Slovenska, takže po této stránce můžeme být maximálně spokojeni. Myslím, že jsme viděli nádherné zápasy, především pak v nedělním semifinálovém bloku, takže já jsem spokojen. Trošičku škraloupem je to, že v neděli byly dvě zranění, jedno těžké, kde Hanka Milisová si udělala něco s achilovkou a byla nucena odjet na nosítkách do nemocnice v Boleslavi, ale je to sport, to k tomu patří a Hance osobně přeji brzký návrat na kurty a rychlé uzdravení. S kamerou jsme zavítali do benáteckého CR Projekt badmintonového centra, abychom navštívili letní přípravu čerstvého mistra České republiky týmu BK Delta Car Benátky nad Jizerou a zeptali se hráčů a trenéra, jak jsou připraveni na novou extraligovou sezónu. Hráči extraligového družstva měli během července a srpna svoji individuální přípravu, kde byli na různých kempech, na reprezentačních srazech. A vlastně poslední srpnový týden trénujeme společně v Benátkách nad Jizerou. Moje příprava probíhala vlastně od června, kdy jsem se připravovala v Mladé Boleslavi se svým novým kondičním trenérem Martinem Vokounem, se kterým jsem začala spolupracovat a vlastně před týdnem jsem absolvovala reprezentační soustředění a teďka máme soustředění v Benátkách a vlastně zítra odjíždíme na mezinárodní turnaj na Slovensko. V loňském zisku mistrovského titulu stojíme před prahem nové sezóny a já si myslím, že ambice týmu by mohly být opět vysoké, budou tam opět nějaké týmy nebo 4-5 týmů, které by chtěli se pokusit vyhrát ten titul. A já si myslím, za sebe bych, co jsem říkal před minulou sezónou, že bych chtěl přivést do Benátek titul, tak bych chtěl opět titul obhájit v Benátkách. Moje letní badmintonová příprava byla, že jsem byl měsíc v Indonésii v Existu. Ten je nedaleko od Jakarty. A potom ke konci měsíce jsem trénoval v Benátkách nad Jizerou. Moje letní příprava probíhala převážně v Malajzii, kde jsem strávil 3 týdny v městě Rawang pod vedením trenéra Kima. Příjmení nechcete vědět, protože já bych ho asi stejně neuměl vyslovit. A potom vlastně, když jsem se vrátil, tak jsem absolvoval soustředění tady v Benátkách a ukončení té přípravy by mělo být na Slovensku v Trenčíně, kde bychom měli společně s dalšíma benátickýma hráčema odehrát turnaj Slovak Open. Co se týká příští sezóny, rádi bychom navázali na výsledky loňské sezóny a bojovali o mistrovský titul. Nedáváme si to jako hlavní cíl, ale myslím si, že bychom měli tím družstvem patřit mezi týmy, které budou o ten mistrovský titul bojovat a já věřím, že se připravíme a že budeme tak kvalitní, aby jsme třeba ten titul obhájili. A nyní je čas na slibovanou soutěž.
Minule jsme se vás ptali, jaké bylo nejlepší umístění benáteckého týmu na mistrovství Evropy. Správná odpověď je 5. místo z roku 2005. Ale bohužel nám nepřišla jediná odpověď. Tak to tedy zkusíme dnes znovu s novou otázkou. Dnes se vás ptáme, který hráč nebo hráčka má na svém kontě nejvíce prvenství ve dvouhře v již zmiňovaném benáteckém poháru? Své odpovědi posílejte do 5. října na e-mailovou adresu petrmartinec@yahoo.com. Ze správných odpovědí vylosujeme jednoho výherce, který se může těšit na poukázku v hodnotě 1000 korun od firmy Victor Sport. A to je pro dnešek všechno. Vy ale nezapomeňte, že už 11. října začíná nová extraligová sezóna a benátečtí hráči se vám představí v domácím prostředí proti týmu Kladna a vaše benátky do toho budou moc a moc potřebovat.